No ty vole, prohrál si kolo. Hezky začínáš. Čus, bus, tady Bertus. Víte tu Uhry, Snowrunner. Z Mormapy. Meteor. Kráter. Správa nákladů. Co desky, takže... Tady jedný na vlek, druhý. Užil jsem vlek, na kterým tam byly jinčí věci, ale když už jsem tady, tak jsem chtěl všeho tady využít, co tady je. Ještě dotankuju, ale ne ze stepa, ale z přívěsu. Tak. Přehupsnu. Do stepáka. Zvědavej teda, jak to půjde. Odsaď vyjet. Čekej, já musím tamhle tudy. Tady ještě čeká ten příšerný přívěs. Takže to byla trošku chybička, já budu muset... Když počkej, když ho připojím, bude couvat taky, ne? Jo, bude couvat taky, šikulka. Až na ten vlek teda, no to zase jako... Hruza děs. Opatrně. Hele, já ho mám moc nakrátko. Ale teď je blbý, že nemám auta se sajtnama. Tady na, za tohle z toho stepa teda stejně přívěs nepřipojím. Tak já se teď budu hlavně hodně modlit, abych se nepřevrátil. Vymýšlel jsem různý koniny, že bych třeba tadyhle na ten most, co tady je, navážel panely, že bych třeba nějak přeskákal, ale tak bych musel navozit tolika panelů, že by to prostě nešlo. Hold, prostě musím se dostat tady přes tu řeku. A tady by to mohlo jít vjet na tu silnici. Mohlo. To je otázka. To se teprve uvidí. Takže, pojď kámo. Zjistil jsem ještě včera, že se stepem teda jsem projel tím korytem líp. Mnohem líp. Než s Voronem. Hele, já musím do něj přeskočit. Já musím do něj přeskočit, ať tady nedělám takovéhle chujoviny. Tak. Krok za krokem. A teď pojedeme pomalu. A já se musím podívat především. Kudy to bude? Jestli to nebude lepší tamhle s tím zúženým. Přeci jenom ten Voron toho odnášel. Ale počkej, tamhle mám kmeny, takže ne. Ne, pojedu tak, jak je cestán. Jo, počkej, ona je trošku bokem. No. Tak já to vemu šusem dolů, tedy. Do té hrozný vody. Divoký, tekoucí. Příliš hluboká voda, ale tak to by snad vadit nemuselo tolik. Wow, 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 wow. Jo, všechny kola pohon. Koukej, paráda ty vole. Krása. Krása stíhá nádheru. Nic jsem nestratil, to je taky úspěch. Jestli se mě povede dostat se na tu silnici. Protože stepa pak chci hodit k tomu jinému mostu, ale to zase nemám železa. Kdyby tady byl ještě jeden přívěs, což tady bohužel teda není, tak bych vzal i ty železa, no škoda. Na tohle to přeci jenom se mě to dávat nechce a když používám lano, abych to takhle odvez najednou, tak prostě si nelisknu, abych to dával tadyhle někomu na střechu, stejně bych to pak někde vytratil, jo, takže asi takhle. Akorát s tím krokáčem to bude trošku pomalejší, ale ten úsek prostě musím pomalejc. Jinak je přes celou mapu tamhle s přívěsem, to jsem zvědavý, kde se zase převrátím. A to já jsem teda odborník. No a tamhle chci právě vjet až, jak je ten hrbol.
a 100 hrbolů na silnici, tak jsem zvědavý, jestli se mě to teda povede, nebo jestli se zase tady nějak pitomně zaseknu a převrátím. Každopádně mám tady záchranný vozidlo, takže ono by to nějak dopadnout mohlo. Doufám, že pozitivně to dopadne. Tak a hlavně hned tady za tím letím. A mě on bude tlačit, doufám. No zatlač, vole! Zatlač, kurvajs. Ono sir, to se mám odpojit. No tak já to zkusím, jestli se chytnu za tu lampu. Chytnu, hele, chytnu. Ty kráso, dobře, takže odjet se odsaď dá celkem snadno, horší je to tam dojet. Tak. Teď teda do Vorona. Copak? Ježiši. On si tady hrcnul do toho bahna, že už jsem ho nemohl ani vytáhnout. Hele, vyjede to? Vypadá to, že ne. Takže opět špagátek. Štaflíka a špagetku a... Ale ne. Nezasekávej se nikde, prosím tě. Au, sorry vole, ale mohl jsi trošku popojet. Jo, tak já se polepším, příště najedu dál. A teď už nepiču, já jedem. Tak vole, a kam my to jedeme? My to jedeme... My jedeme sem. Hruza, jak starý kozel, vole. My jedeme sem. A já to musím nechat... No. Stepa nechám tady. A my povalíme tudýma, tudýma, tady se dotankuje. Tudýma, tudýma, tudýma. Sem, nějak, no. Mám cestu před sebou dlouhou. Snad trefím. Jo, hele, nemachruj, že máš silnější auto. Já tě zase táhnu pro změnu, no. Hele, ale já jsem si měl asi hodit značky, protože já teď nevím, kudy mám jet. To tady je ten prokletej most. No tak myslím, že tady není co řešit. Neměl jsem jet spíš tudy? No, ono to je fuk. Kde ona? Jo, tady je ta pěkná asfaltka. Tam mám ještě tajgu, koukám, s přívěsem jsem tam nechal. Já jsem si říkal, jsem na tomhle konci mapy. Musím jet. Tady je ten prokletej most, no, nevím, která mi se na ní je, zatím jsem tam žádnou odemčenou nenašel, která by na to byla, takže hold musím jet takhle, no. Hele, ty vole, tak nezastavuj a strč do mě třeba, ne, když vidíš, že zapadávám. On bude čekat a pak zase budu já s ním cukat, protože on stojí, mám las. Je spolupráce, sakryš. Hele, a když tě opustím, kam, doufám, že tady je to... někde se nepřevrátíš, jo? No to taky doufám, kamaráde. No tak se, teď si tady povídám sám se sebou, no tak... Snad jste to lidi nějak překousli. Jež zas musí pršet zrovna do toho, kruciš. Nevidím, vole. Tak to nechte na posteli. Tak. Tady to je samej kořen, doufám, že se zase nějaký nezaseknu. Ty jsou celkem trest, za trest.
toho hamra, kdy ho vytáhnu a čím. Asi tě trošku přikrátím asi. Zatím mám všecko, je to dobrý. A pak možná, i když zas na tom banditovi mám jenom letní gumy, což asi nemá cenu riskovat se tam spát pro ty železné trámy. To, tu ránu někde zůstanu viset asi. I když zatím jsem snad nikde viset nezůstal, a nebo když zůstal, tak jsem si pomohl lanem. Ale tady se mi to nelíbí, to je teda hodně zkosený. No, blížíme se na jednu mezi zastávku. Doufám, že se tady nepřevrátím, to teda pěkně hnusně nakloněný. Já radši půjdu pomalejc tady tím. A ty nejdeš, proč? Já si říkal zkusit vidět někde do řeky a jestli mě odnese někam. Hele, ale tohle se mi nelíbí. Kurňa, mě to stahuje. Ty vole. Pane, dobrý, ustál to přívěs. Ještě chvíli a už by ho to stáhlo i s autem. No. Takže, tady to je jak daleko. No, pro mě je důležitý dojet sem, protože tady stejně to neudělám. Takže tebe tady nechám. Nebo že bych to tam odvez, když jsem tady. Když jsem tady, tak to tam odvezu. Pak tam možná dojedu sám, to se ukáže ještě. Jedem, necukej se, vole, ať to tam dovezeme. Počkej, já to stejně nemám aktivní, tu misi bych to zase musel přepínat. No tak, ale... Ale tak to není snad problém. Přepnout, ne? Já to radši takhle udělám tady. Ať ho mám když tak připravený. Na nějakou další pomoc, až někde zahučím nebo se převrátím. Hele, asi radši tudy má. No, radši takhle. Tak, ono to je kousek. Protože to věčný čumění do bumpy někdy je taky takový dost zdržovačný. Hele, ty kořeny pitomí tady. Podívej, sakra, musí tam bejt ty kořeny. Wow, ty vole. Zaber. Pak třeba někde splaším jinde trámy. Když jedny tam mám na přívěsu. Jedny tam jsou na přívěsu, ale kdo ví, kam ještě budu potřebovat ty trámy, abych to netáhl přes celou mapu. Akorát blbý ten přístup k tomu. Ty továrně tam na ty panely. Hele, nepůjde to, je tadyhle s kratkou? Já půjdu s kratkou. Doufám, že se mě opět nevyplatí, jako často některý s kratky. A kurňa, co to tady máte? Jo, nějaká chaloupka.
Ale zkrátka to je pěkná, šikovná. Ty vole, to kolo, už jsem myslel, že upadne. No ty jsi tady zaparkoval koni. Tak hele. Mapa, úkolí, ne, to není tady. Já to viděl, myslím, tady. Přijmout. Tak, správa nákladů. A ono to chce první trámy. To si děláte cecky ze mě, tyjo. No tak to je hezký, no. Takže to tady prostě nechám. Nedá se svítit, no. Takže znova, teď to musím sem. Co to bylo? Betonový desky, jop. Tak jo, no. Takže přeskočím zase. Tohle odmazat. Semka, hele Vorona, já ho zapomněl natankovat. Já ho bych ještě rád dotankoval. Počkej, ten přívěsek kde je, kurňa? Jo, on je tamhle. No to je jedno, tak se to pak vytáhnu. Teď už tady nebudu blbnout. Bych se tady koukal, možná solidně otočil. Bouráme plot. Ale co to děláš? Zdroj Voron, cíl Voron. Tak to jsem ještě neviděl. Asi možná kvůli tomu, že jsem se oddálil. Dotankovat, teď už to je z cisterny. Teď už to není, teď to není z Vorona do Vorona, výborně. No dělá to tohle auto ty zvuky, no, nějakým způsobem. Někdy bych řekl, že to je spojka, ale někdy mě ty zvuky přijdou, jako by to bylo z něčeho jiného. No tak se necukej, hajzle. Předsouváním vždyť zatroubit. Čista z místa. Tady můžu využít mý oblíbené háčko. Říkám, nech to na posteli, musíš se mi sem srát, viď. Zaber, kámo, zaber. Čeká nás dlouhá cesta. Tady to je celý většinou na ten vyšší stupeň, protože by to jinak furt řadilo dokola do kolečka. Takže já to frknu takhle. Tady by to mohlo být tvrdší, aspoň to tak vypadá, no. Ale ono jedna věc se vypadá a druhá věc, jak to tam opravdu je. Tady už jsem taky objevil nějakou misi na tuhle opravu, ale zatím tam nemám potřebu jezdit moc do toho dolů. Takže to zatím nechávám plavati. Teď
co, teď to zvládneš na čtyřku? Jo, hovno. Depak, měl jsem to tam nechat. Měl jsem to tam nechat. Joj. Jo, chytne dech. A to pak už dobrý. Teď stále podle roury, akorát tam bude ta trošku ta divočina, jak je ta kaluž jedna, ta vzdálenější. Ty vole, ty panely asi něco váží, že? To nebude asi peří. Tak zaber, kámo, zaber. Už čeká na ty desky pěkně dlouho. Takže doufám, že se dočkají, jo. Já už bych to měl taky rád z krku. No, někdy udělat jednu misi dá docela hodně zabrat. Skutku. Někdy to je pak hotová katastrofa, když se nedaří. Hele, tady je pěkný hrbeček. Bank. Ty vole. Hlavně, ať to nevyskáče. No a teď tenhle hnusný úsek. Tam mě nejvíc štve ten dolík. Hele, já to nechám rozjetý. Když tak si pomůžu. A konečná. Tak chytneme druhej. Jo hele, ale tamhle je dost hnusný hub teda. Bude ještě zajímavý tohle věc, protože tady podle té trubky jet nemůžu, jinak v tu ránu půjdu na bok. Vezmeme to driftem, tuhle rovinku. Ty vole, neříkej, že to nedáš. Já nemám nejlepší gumy, to je ten problém. Jo, tohle by mohlo být lepší. Ale tady bych potřeboval vyjet sám. Abych nebyl takhle na shaderem hlasně. A nevypadl mi náklad ven. Hele, už se chytá. Už se chytá a bláto lítá. Všechno lítá, co peří má. Bláto lítá. Kachny lítaj. Počkej, vrány lítaj, ne? Kde jste ptáci? Ptáci lítaj, ano. Takhle zaber. Z nejhoršího jednoho kousku venku, ještě tady teda asi bude hlubší blátičko. Tady si člověk moc nevybere, kudy jet teda, tady prostě musím podle těch trubek. Jo, tady to vezmu. Rovně. Koukám, že tu zůstaly koleje dokonce po mně, jak tady jezdím rovně. Tady jsem si nechal naftu, ale zjistil jsem, že se mi sem vůbec vozit neměl. To je další takový detailek. Ale budiš, už se stalo. Tak, teda jak to tady tankujete, že to máte tady takhle příšerně mastný. Řidiče se s tím tady asi moc nepářou. Takže, jdeme sem. Sem, no a tady to je prostě
Prostě radši po cestě. No. Pak musím teda zjistit, kde najdu nějaký trámy, jestli nejen tam, jestli se dá sehnat taky jinde. Dáš to? Nedáš, viď? Nedá to, je to moc do kopečka. Tak odtankováno je, s tím už bych mohl teoreticky dojet až do cíle. Jo, tam je ten přívěs servisní. Hele vole, nepřevrať se, neplaš, jo, neplaš. No tak, co to je? Má mě to stáhlo do bažince, žabince. No, nazdar. No, nazdar. No, nekecej. Výborně. Jedeme dál. Tady ani přeřazovat nebudu, to tam nechám malou trojku. Jinak, teď během února, co jsem četl ve forum, má být další update. Další nový dvě mapy, tři nový auta. Takže se těším. Ale spěchat nemusí, protože tahle mapa mě opravdu baví. I přes svou náročnost místama je to celkem paráda. Když si tu někdy lehnu na záda, anebo na bok, že? Ty vole, nepřevrať to. Hlavně to nepřevrať, kamaráde. Tudy už ne, rupničkem, tam je to ještě horší, než co je tady venku. Nazdar, kluci. Tady to taky láká, že? Je to tady zkratkou, ale já pojedu hezky po cestě a přes mosteček. A mě doufám, že se na ně trefím a že nesjedu někam do škarpy. Paliva je dost, paráda. Doufám, že nenarazím na nějaký pařez. Ty vole, on hned podřadí na jedničku. Sakramenskej. A co dělat? Hele, tady to je asi měkké, že? No, takový měkčí. Trošku boření.
Trojka drží, ale už asi nedlouho. Nedrží nic. Pane, jo? Má co dělat, aby se rozjel. Tohle dřevo by se mohlo dát nějak zpracovat, ne? Tady zůstává starý most. No, tak teď se musím hlavně trefit na ten novej. Doufám, že to nebude dělat chujoviny jako v tom lomu. Dobrý, zdá se, že ne. Sakra, tady to je hluboký zase. Tady to je teda maso. Maslo sádlo, no. Tak nic, no, tak chytnu tady zase se za stromeček. Přes tu šípku to zase nebylo vidět, bodka. Ty jo, her nice. To se to tady boří. Už se blížíme. Nějak to nechce jet, nechce. Sakra, už to vypadalo, že půjdu na bok. Ajc, pardon. No, teď si tenhle kopeček. Zajedem na dvoreček. A se potřebuji stejně podívat, kudy mám jet. Takže tady předtím s kopečkem. Já to asi mu rovně a doleva. Rovně okolo toho údržbářského přívěsu. Asi na tanku až potom, teď na to první, už se nám stmívá. Jo, trošku to tady rozbouráme, už máme tak blbě cesty. Tady si to můžu zkrátit, zdá se, tak snad nezapadnu. Otevřeme si vrátka. Ježiš, to jsem jenom zapíchlý klacky do auta. A pak jsem se zapíchl s autem do země. Byl jsem zadkem ve vzduchu. Hej, chujové, jo, tamhle. Hele, traktor. Pojede asi něco. No tak, hele, já jsem doufal, že tam dojedu, jo. Vy si to dáte na to nejhorší místo. Fúha. Povýšili mě, děkuji, už mám level 6. Těžký jeřáb lze namontovat, lze nakoupit. Ale já to neviděl celý. Luxusní SUV, jo, to je ten Hummer, no, ten, co teda nevím, jakým stylem ho vytáhnu. Podívám se, co tady je novýho. Přeprava 4. Trailer vyžadován vysoký závěs. A to je... co? Zrovna odsaď. Jo, tam je ten... tam je... ta cisterna a je s tím do Meteor přístavu. Tak
Do Meteoru se mi zatím nechce, to si nechám, až budu mít hotový tohle. Takže tady teď stavba mostu radši dám. No a podívám se, kde se dá splašit železo. Jenom tady na tom vleku? Jinde ne. To je blbý. No to myslím příště. Na příště. Takže, doufám, že se vám video jako líbilo. Mise úspěšně udělaná. Dneska jsem se dokonce ani nepřevrátil. Což chce potlesk. Musím si zatleskat. Dneska to nebyla převracečka. A uvidíme se zase příště. Takže se mějte a čus. Tak, a co teď, vole?